Průbně nejlepší restauračku všech dob. Myslíš Robo-pizzerii Sovy Houkalky? Cože? Znáš Sovu Houkalku? Jako malá jsem to tam milovala. Jedna je přímo tady v obchoďáku. Rád tě tam vezmu. Fajn, v 8 mám volno. Bomba, platí. Paráda. Takže večer. Bezvadná paní. No, tak jedeme dál na tomhle vláčku pro děti. Susi! Celý jsme to viděli, to bylo úžasný. Mluvil jsi se skutečnou holkou. A teď máš rande. Fakt jo? Tohle je nejlepší den mýho života. Byl jsi v zóně, navázal oční kontakt. Skoro jako bys to dělal každý den. Co pak to nechápeš? Ta hra fakt zabrala. Už ji nepotřebuješ, můžeš ji vyhodit. Vyhodit, ale... Mám Giffany rád, je na mě hodná. Je předvídatelná. Susi, může s tebou jít na Reggieho zásnubní večírek počítačová hra? Ty, Giffany, musíme si promluvit. Ale ovšem, jsem naprogramovaná, aby mě zajímalo všechno, co řekneš. No, musela jsi někdy vybrat mezi dvěma věcma, ale nevěděla, z která je ta správná, totiž uvažuju spíš dlouhodobě, že bych měl být možná s někým míň. Pip-tut. Chápeš? Podle mě vůbec nevíš, co říkáš, Susi. Nikdo tě nemiluje víc než já. Ty holky si s tebe budou dělat jen srandu. To si fakt myslíš? Já to vím. A navíc jsme se dohodli. Koupil jsi svou hru, držel jsi mé knihy a jsi můj kluk. Takže si koukej sednout. Nějak se mi nelíbí, jak se chováš. Nedovolím jiný holce, aby mi tě odloudila, Susi. Giffany, uklidni se. Seš můj, Susi. No, seš můj. To byla síla. Nezlob se, Giffany. Asi to nebyl dobrý nápad mít posedlou počítačovou holku. Odnesu tě zpátky do obchodu hned po schůzce s Melody.